Dle meteorologů se může stát, že letní teploty zase vystoupí až nad 40 stupňů. V bytě má člověk hotové peklo. Taky v kanceláři je vzduch dusný a horký. V takovém vedru se člověk nemůže pořádně ani vyspat. Robustní klimatizační zařízení je nutno naplnit chemickými přípravky, stojí celý majetek a je obtížné je nainstalovat. Mobilní klimatizace mají příliš vysokou spotřebu elektřiny, jsou děsně hlasité a vypouštěcí hadice musí viset ven z okna. Ale s tím je dnes konec. Po více než milionu prodaných chladicích přístrojů Arctic Air Media Shop přichází s další novinkou. Tento přístroj představuje budoucnost mini ochlazovačů vzduchu, fungujících bez chemických prostředků a šetrných k životnímu prostředí. Livington Smart Chill. Super mini chladící přístroj s maximálním chladícím výkonem. Dvakrát tak velký a více než dvakrát výkonnější než většina konkurenčních stolních ochlazovačů vzduchu. Každý stuhne strachem. Livington Smart Chill je váš osobní, vylepšený chladící přístroj, který dovede ze vzduchu v horkých místnostech vytvořit příjemně chladivou oázu. A nejlepší ze všeho je, že Livington Smart Chill má nižší spotřebu než energeticky úsporná žárovka. To je úžasné. Vytvořte kolem sebe příjemně chladivou atmosféru už za několik okamžiků. Navíc zcela bez chemických přípravků, ekologicky a energeticky úsporně. Bez ohledu na to, kde vás letní horko zrovna trápí, Livington Smart Chill může dusný vzduch v obývacím pokoji, v horké kuchyni, v ložnici, v dětském pokoji, v dusné kanceláři nebo dokonce domácí dílničce vždy udělat příjemnějším a svěžím. Nalijte do Livington Smart Chill studenou vodu a zapněte ho. Ochlazovač vzduchu na jediné doplnění vydrží v provozu až 12 hodin. Díky třem rychlostem a stupňům chlazení přístroje Livington Smart Chill si můžete i během letních měsíců s největším horkem vždy a všude vychutnávat příjemně chladivý vzduch.